Pro svůj červencový zájezd si členové klubu seniorů Přístav zvolili celodenní výlet na Velehrad, a to ve čtvrtek 20. července. Teplota ten den překročila 30, ale program byl sestaven tak, že přehřátí nehrozilo. V 10 hodin byla na programu téměř hodinová prohlídka baziliky s podrobným výkladem, v 11 hodin pak podzemí pod bazilikou s bludištěm chodeb a sbírkou kamenných fragmentů původní stavby. Je zde vystavena i zlatá růže, dar Jana Pavla II. Velehradu. Thank you.
Po obědě v klimatizované restauraci zamířili účastníci do vedlejší obce Modrá na prohlídku tzv. Živé vody, kde je ve dvou patrech hlavní budovy možné nahlédnout do světa pod vodní hladinou. Vzhledem k počasí pak mnozí využili možnosti osvěžit se v přírodním koupališti. Cílem srpnového zájezdu bude pravděpodobně zámek a muzeum kočárů v Čechách pod Kosířem.